Asi napřed. Jo. Nevím kam. Jo. Ten jede 16 stovky, je na druhém místě za 15, 327 po dvou jízdách, zlepšuje se ve druhé jízdě, bude se pokoušet do třetí ještě rychlejší jízdu, což je logické. Rainer Häusler, Suzuki Kart, vedoucí závodník. To je ta motokára, jak jsme se bavili před chviličkou. A teď další zajímavá podívaná Lotus. Vítězslav Gerbner, ten jede 16 stovky. Je na druhém místě za 15, 327 po dvou jízdách. Zlepšil se ve druhé jízdě, bude se pokoušet do třetí, ještě rychlejší. Na třetí je Pavel Martiano,
18263, ale velmi těsný Jakub Cinecký na 130 Škodovce 18300, takže pozor, tam se to může změnit. Ale kdyby tady nebyl, tak někdo z realizačního týmu, to je jedno. Karle, neodjíždět potom, jo? Budeme fotit ještě na závěr. Na místě druhém na Lotusu Vítězslav Gerber. 15. Někteří byli opravdu velmi složitě identifikovatelní a naopak jiní přišli a opravili. No vítězem do očekávání Milan Bráník, Honda Civic, 13985. No to jsem si všiml, že jsi nějak změnil podobu. Protože my už se tak trochu známe za ty roky. Takže prosím potlesk pro ty nejlepší. A znova opakuji, neodjíždějte pánové, počkejte nás dole pod pódiem, vydržte s náma. Ať můžeme udělat závěrečnou fotku potom všech závodníků, jezdců, spolujezdců, rodinných příslušníků, kamarádů, tchýně, tchánové a tak dále. Nám kategorie do 2 litrů. Na místě třetím startovní číslo 46 Miroslav Janda, Opel Kadett GSI, krásný.